Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a Check. Moje jméno je Honza Březina, a protože jsem se před necelým týdnem vrátil z Lofot, kde jsme měli neuvěřitelnou kliku na počasí, během týdne tam celou dobu bylo nádherně jasno, byla polárka prakticky každý večer. A bylo absolutně úžasné světlo, což konec konců můžete vidět tady na těch fotografiích, které vám teď pouštíme, Tak jsem se rozhodl, že vám poodhalím zase kousíček svého fotografického workflow a chtěl bych vám ukázat, co všechno je potřeba k tomu, abyste udělali pěkný časozběr polární záře. Pojďme se nejdřív podívat na výsledek, ať víme, o čem se bavíme. Takže, přátelé, tohle je jeden ze tří časozběrů, které jsem v minulém týdnu udělal, respektive před 14 dny, abych byl přesnější, na lofotech v rámci tří různých večerů. Protože udělat takovýhle pěkný časozběr vyžaduje čas, správné technické vybavení a samozřejmě štěstí na to, aby bylo dobré počasí a silná polárka. A tohle všechno se nám sešlo a bylo to úplně úžasné. Takže pojďme začít o to vybavení. Já jsem věděl, že se chci té polárce věnovat, že chci, aby to dopadlo co nejlépe, a proto jsem se rozhodl, že pojedu s dvojicí fotoaparátů a s dvojicí stativů. To je strašně důležité, protože když fotíte polárku, tak chcete experimentovat. Chcete zkoušet různé úhly, různé expozice. Různé zaostření, různé citlivosti, různé nastavení barev, protože Polárka je jev velice dynamický, velice nestálý a velice těžký na technické zpracování. Takže jeden fotoaparát sloužil k tomu, abych si mohl hrát a experimentovat. A druhý fotoaparát jsem postavil na druhý stativ, odzkoušel jsem první expozici. A potom jsem ho nechal celou dobu fotit to samé. A fotil jsem třeba hodinu, jednu fotku za druhou, a to se následně zpracovalo a složilo do toho videa, které jste viděli. Na konci vám ukážu další dvě nádherné polárky jako časozběry. Když se na to podíváme úplně konkrétně, tak měl jsem dva stativy s dvěma kulovými hlavami a na obou dvou stativech se měl na konci bodáky, aby to neklouzalo na zmrzlé půdě. A jeden fotoaparát byla h 2, což je sice APS-C snímač s rozlišením 40 megapixelů, takže hodně malé buňky, a měl jsem trošičku strach, jak to dopadne, ale protože jsem na něj dal Viltrox 13 mm lomenou 1.4, že zná extrémně světelný širokouhlý objektiv, tak díky tomu jsem nemusel moc zvedat citlivost. Pracoval jsem s citlivostmi od IZA 400 po 1600, kde je to tady na tom čipu pořád jako velmi slušný. A díky tomu byl krásný výstup. A druhý fotoaparát je moje oblíbená Fuji GFX 100S, obrovský čip větší než full frame a na něm jsem měl svoji oblíbenou Laovu 17 mm, která je ultra širokou uhlá. odpovídá zorným úhlem 13 mm na full frameu, takže vidíte opravdu tyjo, skoro všechno, ale má světelnost 4. Takže dostal jsem mín světla dovnitř, ale měl jsem větší čip, takže ten výsledek byl vlastně velmi podobný. A měl jsem tuhle dvojici fotoaparátů, s jedním jsem vždycky dělal ten časozběr, takže první dva časozběry jsem udělal s tou H2, třetí jsem udělal s tím GFXkem, abych viděl rozdíl a upřímně řečeno technicky z pohledu časozběru to dopadlo velmi podobně. A abych si s tím nemusel a, lámat starosti a mohl se věnovat focení vedle, tak jsem to udělal tak, že jsem manuálně zaostřil kousíček před nekonečno, Vyzkoušel jsem si expozici hezky v režimu A a pak jsem si ty hodnoty obsal do MK, aby všechny ty expozice v tom časozběru byly stejné. Pak totiž vidíte, že ta polárka je víc intenzivní, méně intenzivní, mění barvu, mění rychlost pohybu a podobně. Vždycky jsem se snažil o to, aby ta expozice byla sekundu nebo dvě sekundy, takže jsem vlastně jednou za sekundu udělal fotku. A aby ten foták fotil sám, tak jsem použil tu úplně nejjednodušší dálkovou spoušť od Fuji a zaseknul jsem ji ve v tom zmáčknutém stavu, takže ona vlastně fotila za mě. No a výsledkem bylo v prvních dvou případech, když se tady podíváme, tak je tady 758 fotek a 755 fotek. To číslo není úplně náhodné, to číslo vychází z kapacity paměťové karty, protože v té H2 jsem měl jenom SD kartu a používám 64 GB karty. No a protože fotím do RAW, abych mohl pak ty fotky dobře zpracovat, tak se mi v jednom případě vešlo 758, v druhém 755 fotek. To dává smysl. Jo, když jsem fotil s tou GFX 100S, tak jsem měl jednak trošku méně času, zároveň ty fotky jsou výrazně větší, mají dvakrát nebo víc jak dvakrát vyšší rozlišení, tak jsem těch fotek udělal 239. Což pořád na ten časosběr není špatné. No a když jsem udělal ty fotografie, tak jsem vyndal paměťovou kartu, strčil jsem ji do čtečky, čtečku jsem připojil do iPadu Pro, který používám, a všechny ty fotografie jsem naimportoval do Adobe Lightroom, napřímo, ty RAW formáty. Což znamená, mám tady 1700 RAWů ve vysokém rozlišení. Pro každý z nich ten timelapse jsem udělal vlastní album, takže tady se můžu podívat na těch 758 fotek, tak, jak je ten fotoaparát vyfotil. A když se podíváme na parametry, tak vidíme, že to bylo fucené H2, 13 mm objektiv, slona byla nastavená na 1,6, což zná těsně zasvětelnost, čas 1,3 sekundy, ISO 1600. S těmito hodnotami jsem dostal výsledek, který nevypadal tak dobře, jak ho vidíte tady, to už je po úpravě, před úpravou to vypadalo takhle. Takže počítejte s tím, že když budete fotit polární záři, tak ty snímky budou potřebovat nějakým způsobem zpracovat. A samozřejmě nechtěl jsem ručně zpracovávat 755 fotek, to nedává smysl. A zároveň, abyste zachytili to, jak ten je vypadá v tom časozběru, tak potřebujete všechny ty fotografie upravit stejně. Takže jsem udělal to, že jsem vzal jednu takovou průměrnou fotku, ne tu, kde je ta polární záře nejslabší, ani ne tu, co je nejsilnější, něco uprostřed a tu jsem ručně upravil tak, aby se mi ten výsledek líbil. Když se tady podíváme, tak je vidět, že ta fotka byla zesvětlená. Já bych ji samozřejmě mohl exponovat světlejší, ale jednak by mi vycházel delší expoziční čas, nebo bych musel zvýšit ISO, ani jedno z toho jsem nechtěl. A zároveň je tady riziko, že pak když ta polární záře je intenzivní, takže ta fotka bude přepálená. Takže jsem radši trošičku podexponoval. Tady vidíte, skoro o dvě EV, což není úplně trošičku, ale člověk to úplně neodhadne v té noci. Jo? A white balance jsem posunul trošičku do studenějších tónů a přidal jsem vibranci, což zná živost barev, aby to bylo dobře vidět, ten výsledek. A to je důležité, aby, abyste si to víc užili. A když se podíváme do efektů, tak je tady vidět, že jsem zvednul dehaze, což zná odstranění oparů, a trošičku jsem to proostřil pomocí klarity. A tohle je věc, která je strašně důležitá, protože když fotíte polární záři, tak paradoxně narazíte na to, že se vám pravděpodobně rozmazává. Protože ten pohyb je opravdu nečekaně rychlý a vy nemůžete exponovat setinu sekundy, protože pak byste museli mít extrémně extrémně vysoké ISO. Takže i když správně zaostříte a třeba horizont máte ostrý a hvězdy máte ostré, tak ta polárka je lehce neostrá. A tím, že zvednete ten dehaze a, a zvednete trošku clarity, tak se vám ta věc jakoby vizuálně proostří. No, je to samozřejmě optický klam, ale o to nejde. Důležitý je výsledek. Takže vidíte, že jsem trošičku proostřil. Na druhou stranu vidíte a tady a v doostřování, že jsem lehce tu fotku přiostřil a zároveň jsem stáhnul, a, nebo sáhl k redukci šumu. Je to jasné, ne, není to tím, že by teď snímače až tolik šuměly, měli, ten výsledek byl mnohem lepší, než bych čekal, ale tím, že jsem vytáhnul ten dehaze a clarity, což znamená, tu fotku jsem proostřil, tak tím jsem si vytáhnul ten šum, který tam původně nerušil, pak už byl zřetelnější a tady pomocí noise reduction jsem ho zase trošičku utlumil. No a když jsem měl tu jednu fotku zpracovanou, tak jsem udělal to, že jsem vpravo nahoře kliknul na tři tečky, vybral jsem Copy Settings a řekl jsem skopírovat všechny úpravy. OK, vyskočil jsem ven, tři tečky, Select Photos, označil jsem zaškrtávátkem všech 758 fotek a řekl jsem Paste, vložit úpravu. Apply, a on upravuje jednu fotku za druhou stejným způsobem. Vidíte, že to jde poměrně rychle. Pro vaší představu stažení těch 64 GB bylo pár minut, opravdu jenom pár, protože mám rychlou čtečku a rychlou kartu. Tady to rozkopírování těch úprav je taky otázka pár minut, přece jenom se tady bavíme o 750 fotkách. Potom jsem udělal to, že jsem všechny ty označené fotky vyexportoval, což znamená, kliknul jsem na Share, Export S a vidíte, že jsem nastavil rozlišení delší hra na 5280, což je furt víc než 4K, takže potom se to ještě trošičku zmenší v tom LumaFusion, v kterém to skládám. A samozřejmě JPEG v sRGB a ten samotný export trval asi 15 minut. Jo, podotýkám, že je to prakticky jeden z nejrychlejších iPadů Pro. Ale je to obrovský objem dat, který se musí vzít, upravit, zmenšit, uložit. No a ten výsledek jsem si uložil do iPadu, a do samostatné složky. Když se tady podíváme do souborů a podíváme se tady v mém iPadu, tak tady můžete vidět, já to takhle roztáhnu, že tady mám složky TimeLapse time 2 a TimeLapse 3, a když se podíváme dovnitř, tak tady je ta hromada JPEGů. A už jsem to zmenšil z těch několika set megabajtů, že ty ravy jsou opravdu velké, na několik set kilobajtů těch JPEGů, které už jsou zpracované a zmenšené na to rozlišení 5K. O, trošku větší než 5K, OK. No, no a potom jsem šel do LumaFusion. V LumaFusion jsem založil nový projekt a teď bylo potřeba tam všechny ty fotky vložit. A chceme je vložit všechny tak, aby byly chviličku a tím se vlastně zrychlil ten pohyb. Takže já jsem šel do nastavení a v nastavení jsem tady nastavil, že ta fotka bude trvat jenom žádná celá 0,2 sekundy nebo žádná celá 0,1, žádná celá 0,3 podle toho, jak vám to vyhovuje. A zapnul jsem stretch, aby se ty moje fotky, které se fotí 4 ku 3, roztáhly 16 9. Já jsem to nechtěl ořezávat, protože ta polárka je jako mohutná přes celou oblohu a když bych to oříznul na 16 9, tak se kus té polárky ztratí. Takže já jsem radši roztáhnul ten obraz na 16 9, abyste z té polárky viděli co nejvíc. A když to mám takhle přednastavené, tak si tady v Linked Folders Najdu ty svoje adresáře, takže tady vidíte time -lapse 1, 2, 3. Já vezmu třeba z té trojky to menší množství a zakliknete vybrat, vybrat všechno. A teď se mi označilo těch 270 fotek, já je chytnu a přetáhnu je na časovou osu. A vidíte, že mi tady nasekal jednu fotku za druhou, každá trvá těch žádná celá dvě sekundy. A já mám vlastně připravený časozběr, můžu si ho takhle pustit a vypadá opravdu skvěle. No a potom už tam jenom přidáte hudbu, přidáte titulky, tak jak vám to vyhovuje, dáte export, vyexportujete to jako pěkný čtyřikáčko v té nejvyšší kvalitě, a řekneme třeba kompresi, která odpovídá 75 megabitům za sekundu, řeknete export, a během pár desítek sekund máte hotovo. Takže celý ten proces od okamžiku, kdy jsem přišel z toho focení a musel jsem stáhnout do iPadu, upravit jednu, rozkopírovat úpravu, vyexportovat, naimportovat do LumaFusion a vyexportovat video, tohle všechno jsem zvládnul zhruba za hodinku. A výsledkem je krásný. 15, 20, 30 sekundový video, který vám ukazuje, jak ta polárka vypadá. Bohužel natočit to rovnou jako video, ať už iPhonem nebo nějakou kamerou je problém, protože ty snímače mají nízké rozlišení a ty kamery potřebují dělat krátké expozice. Takže tím, že to nafotím jako dlouhé expozice velkými čipy, tady je APS-C, což není největší, ale furt je to větší než to, co má iPhone, tady je super full frame, což znamená větší než full frame, tak samozřejmě ten výsledek je mnohem lepší. Navíc je to vyfocené doro, takže já si tam vytáhnu všechny ty detaily a pak už to zmenším na tu potřebnou výslednou kvalitu a výsledek je hotový. A tím, že to zvládnu za hodinu, v terénu, na iPadu, tak ještě ten samý večer se s vámi o to můžu podělit na Facebooku, na Instagramu, na ostatních sociálních sítích můžu smazat těch 64 giga těch ravů a nechat si jenom ten pár set megabajtový výsledek. A za mě je to strašně super workflow. Přátelé, až skončím, tak vám ukážu ty další dva časozběry, takže počkejte výjimečně až do konce videa. Pokud vás zajímá cokoliv k tomu, jak jsem fotil polární záři, jak jsem zpracovával ty, ty časozběry, k tomu workflow, k příslušenství, k čemukoliv, nestyďte se, napište mi dolů do komentářů, rád poradím, rád odpovím. Pokud vám dává smysl to, co tady dělám, staňte se mými online partiáky. V popisu videa najdete link na můj YouTube klub a čekají tam na vás tipy, návody, fotky, slevy, bonusy a tak dále a tak dále. No a nebudeme to prodlužovat, pojďte se se mnou podívat na ty další dva časozběry. Protože upřímně řečeno zažít Polárku je opravdu nádherný pocit. Přátelé, mějte se krásně a zase příště nashledanou. Ahoj!